Dobrý večer, dámy a pánové, nebo lepší řečeno dobré duši, které jste se zde shromáždili a přišli jste podpořit velmi dobrou věc za pomoc těm, kteří tolik peněz nemají, protože nevím, jestli tušíte, kdo tady jste teď, na co dnešní peníze budou. Jde to na pomoc, bude to do domu matky Terezy, kde pomáhají vlastně sociálně slabším lidem, to znamená lidem, kteří z jakéhokoliv důvodu přišli o domov. Obejmi minulou krajinu, schovej pod svojí hlavou, cestou z květiny na květinu, snesem se na dno svou váhu.